Prima uvádí. Odpočet smrti. Myslím, že ne. Ahoj, fešáku. No a protože jsem se sem přestěhoval před pár roky a neznám tu moc lidí, je moc fajn, že můžu s někým na díku vzdání povečeřet. Moc rád vařím. Cokoliv tě uspokojí, ty platíš. Co pak jsi zač, doktor? Máš tu celkem pěkný lékařský knihy. Ne, jen pracuji v okresní nemocnici. Tak... co si zahrát na doktora a na sestřičku, až se vrátím z toalety? Dobře, jo. Je to na konci chodby. Přeji vám všem dobré ráno a radostné díků vstání. I když to dnes venku vypadá spíš jako o Vánocí, tak to časná vánice rozhodně život řidičům nedosnadňuje. Bafalská policie uzavřela hlavní dálnici a státní podle skutečných událostí. Tak co, jsi připravený? Nestyď se. Chtěla říct, že tam máš... Vzal jsem tě z ulice a nabídnul ti možnost něco vytvořit, ale ne to zničit. A takhle mi teď oplácíš můj vděk? Udělám, co budeš chtít. Vztah, kde vládne oddanost, je jen mezi mužem a ženou. Jak jsi mohla myslet, že to bude fungovat? O čem to mluvíš? Tak... ne! To nic. Dělám ti laskavost. Vlastně tu laskavost dělám všem. Je pro policii v Buffalo už roky závad. Úřady dnes informovali, že pomalu zbírají kdysi důležité vyšetřování. To začalo s vyzením 17-leté prostitutky Lízy Domariové. Byla první ze 7 zmizelých prostitutek z centra Buffalo za poslední 3 roky. Další údajné únosy proběhly v zimním období od listopadu do března. Ošetřovatel z okresní nemocnice v Buffalo, Darrell Kennedy, byl původně považovaný za podezřelého, dokud nebyl zcela zbaven obvinění. Ačkoliv vyšetřovatelé tvrdí, že rozpočet nutí vynakládat prostředky na jiné případy, podle blízkých zdrojů je hlavní příčinou neschopnost detektivů nalézt těla, což je hlavní příčinou změn. A nyní se podívejme na předpověď počasí pro následující dny. Můžeme očekávat... Thank you.
Je ten blbá hloupá politika, Kels. Myslí si, že ho zastaví tiskovkou. Koukni se ven. Zůstaňte na pozicích. 7 ze 7 zmizelo, když sněžilo. 7 ze 7. Posloucháš mě vůbec? Nejsem hluchá. Pošlete nám popis. Zastavili by to, kdyby šlo o jejich dceru? Myslím, že ne. Vůz M432. Ty nechceš bojovat? To já jsem byla ta, která chtěla dělat na tom případu. Skvělý posun v kariéře. No tak je díku vzdání. Zkus být trochu vděčnej. Nech to jeden večer plavat. Buď s rodinou, přejez se, válej se na gauči, je to hračka. Seš chůva či životní kouč? No, je toho dost, co o mě nevíš. Na to ani nemyslím. Aby mi neodpustí, že jsi nepřišla. Máme hromadu papírování. Čím dřív to uděláme, tím dřív to bude za námi. Poslouchaj se vůbec? Seš posedlá. Nech to prostě být. A pojď na sklenku. To tě snad nezabije. Vážně nemá smysl se o tom ani bavit. Protože večeře je za chvíli na stole. Bylo by fajn, kdybys mi pomohla. Mami, prosím, pozvala mě k ním celá Tedova rodina. Tak můžeš říct celé Tedově rodině, že díku vzdání trávíš se svojí rodinou. Mám překvapení. Ahoj, no. Tati. To mám radost. Mike říkal, že to asi nestihneš. No a co? Konečně někdo fajn. No, přišla jsem vám jen popřát veselé díku vzdání. No tak v klidu, jídla máme přece dost. Můžeš si dát mou porci, protože večeřím u teda. Tak a dost, mladá dámo, zůstáváš doma, jasný? Bez debat, i tvůj otec zvládnul přijít. To je neuvěřitelný, dá se to vydržet? Tak teda dík. Přestaň se předvádět a řekni bráchovi, ať přijde. Mohl bys? Jo. Díky. Mně plnou. Tak promiň. S tím si nedělej starosti. Je jako kdysi já. Tati, nemám hlad. Vařila celý den, aby tak neblázni. Jsem tu jak v domácím vězení. No, máš to těžký. Vůbec netušíš, nejseš tu jezdní gestapák. Aby. Je díku vzdání. Tak mi pomož. A pojď jíst. A co zajet o víkendu do Whiteface provětrat sníh? Máš tam tu chatu ráda? Užijem si. Minulý rok jsme tam uvízli kvůli Váněci. Tati, ne. Přijdu za chvilku, jo? Vzchop se, prosím. A nebuď fracek. Tak přijď. Ahoj. Se stipendiem na Cornellskou by si smyslela, že je to jasný, ale ne. Teď chce jít na státní školu v Buffalo, aby byla blíž Tedovi. Já ti nevím. První láska. Asi je holt musíme nechat, aby se vyřádili. Pěkná rodinka. Jste tu tak šťastný. Kdeže loňský sněhy jsou? Podívej, kdo přišel. Pozdrav, Kelsey, buď na ní milej. Počkej chvilku, ty nejsi Jet, seš jako obr. Dám ti na hlavu cihlu, abys byl menší. Poslední šance, dáš si skleničku nebo koktejl? Michael, nech už jít tu ubohou dívku domů, má tě určitě plný zuby, tím se netrap. Jo, vezmu to. Pozdravuj ode mě, Abby. Jasně. Jede, řekneš ahoj? Ahoj. Rozloučil ses, díval ses jí do očí? Jo. Fajn. Veselé díku vzdání. Jede, umyl jsi s ruce? Jo. Voní to. Takže zvládneš rodinnou večeři bez svého parťáka? Ano, tak. Je díku vzdání. Nemá v Buffalu nikoho. Navíc je to kámoška. Kdyby to byla kámoška, nenutil bys jí pracovat v tak pozdní hodiny. Pak by měla i někoho, s kým by mohla díku vzdání trávit. Nejenže je smutný, že je jí 30 let a nemůže mít děti, ale navíc jí bereš společenský život. Do ničeho jsem jí nenutil. Je dospělá. Umí se o sebe postarat. Vydrž, pomůžu ti. Neříkej to mámě. Netahy se s tím. Dobře. Vypadá to skvěle. Tak, broučku? Podívej se na tu nádheru, co máma upekla. Není to paráda? Máš.
Ježiš, tati, není tu trochu zima? Aspoň neusnu. A co jde? Máma chce, aby se šel podívat na dědu v kostým pro to jeho představení. Za chvíli jsem tam. Hraje osla a já na to potřebuje vůbec kostým? Ale no tak. Můžu se tě zeptat? Jasně. Proč to trávíš tolik času? Co je s těma dívkama? No, mají jména. Tohle je Líza Donnellyová, vyrůstala v Riverside. Začala šlapat, když byla mladší než ty. Je nezvěstná 2 roky. Zmizela 3 měsíce předtím, než to nahlásili. A neohlásila to její matka, otec, bratr, sestra, ale její domácí, co chtěl nájem. Fajn město, plné milých sousedů. U dalších dívek je to stejný. Nikdy jsme nenašli žádný tělo. Jsou to jen nezvěstný holky, co nikomu nechybějí. To je strašný život, co? Pojď sem. A teď běž, za chvilku přijdu. Veselé díku vzdání. Dobře, ale jednu věc nechápu. Pokud Divine dělala včera v nočním klubu, proč by pak šla na ulici? Ale no tak, není tak hloupá. Na ulici nedělá od doby, co začaly mizet holky. Mm-hmm. Měla pauzu a vybírala si prachy na léky. A na jaké léky? HRT. A to je co? Brala hormonální náhradu. Ona je trandiák. Je to transexuál před operací. Chtěla si zrovna vzít pár dní volna na odpočinek. Sakra, za 3 dny by už měla jít na operaci. Zkusíme ji najít, jak něco zjistíme, zavoláme vám. Dobře? Děkuju. Děláme na tom non-stop od doby, co jsem sem přišla. Stála jsem za tebou už v době, kdy tě ještě nikdo nebral vážně. Ale co můžem zítra prokurátorovi dát? Tvou intuici? Kde není tělo, není vražda. Chci to rozlousknout stejně jako ty, jenom nejsem tak tvrdohlavá. Další nezvěstná dívka. Co zmizela před 12 hodinama, nejspíše někde v baru a chystá překvápko pro místního balíka. Šla si to nechat uříznout. Slyšela si jeho kluka, měla by být doma a odpočívat. No tak seš na mý straně nebo ne? Jasně, že jsem, ale co těch ostatních 7 štětek? Byly to holky. Biologický holky. Proč by teď měnil svůj styl? Viděla jsi její fotku. Mě teda zmátla. Předpokládej, že mám pravdu, což bys měla. Ten parchant vyleze po 10 měsících z díry a nabrnkne si transku. Myslíš, že se uloží k zimnímu spánku? Tady to je. Holky, holky, holky. Divine zřejmě napálila i je. Ahoj, Steve, tady Mike. Potřebuju laskavost. Ahoj. Uh-huh. Čau, tohle vám přišlo. To je Divine u bankomatu.
Máš za to, že náš vrah jezdí tmavým sedanem? Sežeň mi, Krystale. Chci zjistit, co včera viděla. Ježiši, Dý, nevypadáš dobře. To ne. Začali nám kontrolovat zásoby. Celá budova je nějaká pevnost. No, klobouk dolů, že jsi to zmáknul. Ty mě neposloucháš. Nemocnice má teď ve skladu zámek na kartu. Neseženu nic, aniž by mě nevyčmuchali. Ahoj, Darele. Chceš k Vánocům něco speciálního? Jasně, že chci. Co to má jako bejt? Řekl jsi mi, že jsi to vymazal. Asi jsem zapomněl. Počkej, přetočím to. Až na ten záběr s těma prachama. Naprosto mě ta kvalita ohromila. Je to jen obyčejný telefon, ale... No, podívej se na všechny ty detaily. Člověk nemá zadarmo štětku každý den. Proč mi to děláš? Chci jenom ochránit naše přátelství. Karle, no tak. My nejsme partneři. Nikdy jsem se tě neptal, co děláš s tím svinstvem, co tě nosím. Je to jen tvoje věc, respektuju to. Dostal jsi mě do svízelný situace, jasný? Ty víš, že bych nikdy v životě nemluvil o našich obchodech. Ale musíš pochopit... Jasně, že to chápu. I to, že jsi znásilnil pacientku. A že z toho otěhotněla. A že jsi mi řekl, ať to zařídím. A taky, že jo. Dává se tu za to smrtící injekce. Takže, o co prosím já, je v porovnání s tím, co jsi chtěl ty. Zamysli se nad tím. Dluh zmizí, až já budu chtít. Tak... Je tu ještě pár věcí, co jsem nezmínil. Potřebuju i tohle. Zvládneš to? Přijdu za tebou jak minule. Jo a... Kámo, přestaň brát ty tablety. Přivodíš si infarkt. Trhni si nohou, ty ubožáku! Dej si bacha! Ahoj, Brouku. Čau, lásko. Ahoj, Krystal. Čau. Jak se daří? Včera bylo nějakých minus 24, tak co myslíš? Tak co, díku vzdání. Úžasný. Takže to uzavřeli, co? Jo, dáš mi seznam značek ze včerejška? Jo. Ale je jich tam jenom pár od 6 do 2 ráno. Hledáme tmavej sedan. Náš chlap je zas na scéně. Řekni to holkám. Už o tom věděj. Fakt? Sakra. Divine byla fajn. Prověřím je. Dobře, tak... První šťastlivé z dne? Okresní nemocnice Buffalo. Mám to obejít? Jo, vezmu další. Broučku, skoč za sestrou, ať jde dát na stůl. Ahoj, řekni, že už jsi na cestě domů. No, promiň, ale trochu jsem se zdržel. Prej máš jít dát na stůl! Telefonuju! Dobře, tak doraž, až skončíš, ano? Proč se chováš jako šmejt? Tak fajn. Se už zlobí! Je úplně zblblá kvůli té dnešní schůzce s Tedem.
Dobře, o víkendu s ní všechno proberu. Bože, kdyby to bylo tak snadný. Tvoje dítě hára, můžeš si s ní promluvit? O můj bože, co to s tebou je? Seš nechutná! No tak aby, prosím, vrať se. Slyšel jsi to? Můžeš s ní dát řeč? Shelly, mám tu něco rozdělaného. Až přijdu, tak to s ní proberu, dobře? Jídlo máš v mikrovlnce. Ježiš, to dítě se ale umí hádat. Po kom to asi mám? Nalezen jeden záznam. Mám dobrou zprávu. Prošla jsem ty značky od Crystal, abych našla tmavý sedany. Vyběhlo jich pár desítek. Prohnala jsem je i databází sexuálních násilníků. Koukněte se na tohohle. V 97. seděl za napadení šlapky, dostal 2 roky. 2001 odsouzen na 10 let za únos a znásilnění šlapky. Podmínečně propuštěn před 3 lety, protože ho tam byli. A jak přesně tímto uzavíráte případ? Má stejný auto, byl v té oblasti a na svobodě, co se ztratila první. Ten sníh a navíc svátek a na ulici jsou jen trosky. Beze svědků. To je jeho styl. Loví ve sněhu. Víc, než jsme kdy měli. Zjevně má pro štětky slabost. No tak pomozte nám. Máte poslední šanci. Aby? Dobře, jdu umýt nádobí. Když ta hudba bude hrát, až se vrátím, tak o víkendu za nikým nejdeš. Fajn. Dáte si ještě? Jo. Obyčejnou nebo dietní? Co myslíš? Tví rodiče trefíš lek. Nedozvědíš se to. Jen jsem potřebovala být s tebou. Kde se flákáš? Měl bych být v práci. A co to máš s hlavou? Měl bys si to nechat ošetřit. Je to všechno? Jo. Počkám tu, dokud nezavřeš a pak se můžeš vkrást ke mně, jo? Neposloucháš mě, co? Nefunguje nám to. Promiň, víš, měli bychom si dát pauzu, než trochu dospěješ. Co? Myslím si, že seš úžasná. A moc rád s tebou trávím čas, ale... Vždyť končím vysokou. A ty nemáš ani střední. No a tvoje rodiče, ty neskousnu. No, pokud nedokážeš vidět dál, tak seš stejný jako oni. Aby... Trhni si! To bylo naposledy. Končím. Ahoj. Špatná noc? Ale vysmahni. Jseš tu... nová, ještě jsem tě neviděl. Máš zapalovač? Jo, jasně. Musíš tu venku mrznout.
připraveni, detektive. Jdem na to. Zapínám vizualizaci. Identifikace vozidla. Potvrzuju kontakt. Vypadá to jako tmavě modrý sedan. Opakuju, tmavě modrý sedan. Jsme uvnitř. Zajistěte přízemí, běžte. Kde jste? Přepínám. Jdeme do sklepa. Jak to tam vypadá? Odpovězte. Jdem! Policie! Ruce vzhůru, ty hajzle! Majku? To asi nepůjde. Sklep je čistý, opakuju, je čistý, nic tu není. Dělá si ze mě srandl. Promiňte, bylo to nedorozumění. Omlouváme se, že jsme vyrušili vašeho syna. Bez značky. Že by náhoda? To byla matka. Je na tom tak od té doby, co vyšel z vězení. Auto řídí jen ona. Ten chlap ví, jak pracujeme. Neukrad ty značky nějakému uchylákovi pro nic za nic. Nastražil to nás! Co je to za parchanta? Má přístup k databázi aut? Co ještě ví? Jo. Šeli, zavolám. Uklidni se. Co? Což je to? Zkusme přemýšlet logicky, je to jen pár hodin. Můžeš se sakra přestat chovat jako Polda a být na chvíli otce? Šeli, vždyť jste se pohádali. Nejspíš je u kámošky. Ty máš snad děti, co ty víš? Já půjdu udělat čaj. Je to nejspíš otázka pár telefonátů, dobře? Řekni mi, komu už jsi volala. No tak volala už si Tedovi? Jo, jasně, že jo. Je v práci, neviděl ji. Nikdo ji neviděl. Proboha, je to Majkova dcera. Tak to nevím. Není to jen tak nějaká další holka. No, prostě dělej, co máš. Nikdy. Je víkend, jasně, nechodí sama do baru. Jasně, že chodí. Je buď s holkama, nebo s Tedem. Volala Sáře. Sáře i Rachel, i její mámě. A co ta Evan, povídali si? S tou se roky neviděla. Už ani nemá její číslo. Zavolala jsem to Steveovi. Pro jistotu potřebuji vědět, co měla na sobě, aby mohli vyhlásit pátrání. Napisem. Jo. Tenhle prsten symbolizuje náš svazek. Rozdělí nás jen smrt. No tak, to nic. Koukni, mám stejný. No? Je pěkný. Usměj. Je čas na fotku. Vítej doma.
Sledujeme její e-mail, výpis hovorů, Facebook, vyšetřovatelé a nemocnice jsou online. Máme záběry z kamer všech vlakových a autobusových nádraží. A druhá strana jezera? Ani z hranice žádný záznam. Dej vědět do Rochesteru a Detroitu. A ovšem mě informuj. Kelsey, dáš nám chvilku? Jo. Hele, jestli potřebuješ, vem si pár dní volna, zůstaň s rodinou. Jsem to 18 let, nenechám někomu najít své dítě. Když to nepůjde, nebudu mít na výběr, rozumíš? Jasně. Promiňte, pane, máte návštěvu. Kde je? Odkud to máš, Tede? Aby byla včera večer v bistru. Lhal si mojí ženě. Pohádali jsme se, nevěděl jsem, co dělat. Zdrhla tajně, nechtěl jsem jí způsobit malé. Tak co se stalo? Nic jsem neudělal. Rafli jsme se a ona pak zdrhla. Zapomněla tam bundu a telefon. Kam pak šla? Na ulici. Já vím, měl jsem jít za ní. Jsi za ní nešel? Ne. Byla sama? A nebo s ní? Ne. Chci říct... Byla? No, chtěla jen... Tak s kým ona... tam byla? S někým mluvil. Tak s kým mluvila? S někým, kdo tam seděl v autě. V autě? Jo, v autě, nevím, kdo nechal to byl. Nechal svou dceru nastoupit do auta prostřed noci. Byl to mžik, nevěděl jsem to. Tak co to bylo za auto? Tak. Byl to tmavej sedan. Fakt mluvím pravdu, přísahám. Nechtěl jsem pod ní, aby zdrhla. Když paní volala, spanikařil jsem. Nevěděl jsem, co dělat. Proto jsem tady. Ten tam byl. Jo, tenhle. Byl včera v bistru. Růženka je vzhůru. Bože, ty seš ta náhrada. Kolik ti je? 12? 17. Bože můj, seš dítě. To tě bude dlouho milovat. Co je to? Kde to jsme? Jak dlouho seš tady? 34,5 cyklu. Promiň. Na lítost bude dost času. Vážně je díku vzdání? Kdo je to? Tak kdo to je? Tohle? To je jen Loren. Tohle je obtěžování. Ještě jsme ani nezačali. Pardon, jaké obtěžování? Je to součást vyšetřování. Starali jste se tu o ně 3 měsíce, jen běžný postup. Je to kravina. Kolikrát to musím vysvětlovat? No ještě jednou. Jsem poporodní ošetřovatel, byla na fyzioterapii, nebyla v mý péči. No a čas od času jsem ji zašel pozdravit. Coury nemají moc návštěv, proto jsem to dělal. Tu noc, co zmizela, jsem byl na sále se spoustou svědků, ale to už víte, protože jste je všechny vyslechli. No, celá ta věc je fakt smutná, ale víc o tom nevím. To je celý. Zůstaň sakra sedět. Kde jsi byl včera? No tady, měl jsem dvoje. Tak jak to, že tě svědek viděl v bistru? Nemohu. Kde byla unesena další dívka? To není možný, já o další holce nic ne, nevím. Ne, tahle je jiná. Jen si prohlídni. Poznáváš ji? Hele, já vážně nevím, o čem to mluvíte. Kecáš! Majku! Vím, že jsi tam byl, co jsi chlastal, tlustý Majku! Prase! Majku, dívej. Ověř to u šéfa. Tak na co čekáš? Mám za sebou hodně dlouhou směnu, detektive, tak... Oba víme, že jsi tam včera byl. A víš i o Danielsové a dalších sedmi holkách. Nejspíš víš i o mý dceři, že jo? Tak kde je moje dcera? Já nic nevím, přísahám. O vaši dceři nic nevím, přísahám. To stačí. Konec.
Možná se teď splet. Plášť! Řek plášť! Kolik 100kilových černých ošetřovatelů se v tom ve městě ještě má? Něco řek! Viděl jsi rozpis, nemáme nic, co by aby spojovalo s případem, když se zaměřuje jenom na Štětky. Přečti si dopis. Majku. Přečti si to. Co tam stojí? 17letá svobodná běložka, naposled viděna na rohu Fillmore a Ferry, krátká černá sukně, růžový top, výrazný make-up. Jako co tohle zní? Tak to byl mžik. Čau, šéfe. Oh, ahoj, tati. Prosím, sundejte mě. Moc to bolí. Prosím, jen dolů. Prosím. Pilulka. Kolik času zbývá, tati? 8 týdnů a 3 dny. Daří se jí, co? Líp než tobě. Snažím se, tati. Víš, jak se snažím. Chce to jen čas. To říkáš pořád. Třeba jsi neplodná. Nejsem. Příště půjdeš do studny. A co ty zelenáči? Zvykáš si dobře? To je jedno. Nebudu tu dlouho. Můj táta je Polda. Nahoře možná, ale ne dole. Vážně? Protože o tobě ví všechno, ty nemocný. Prosím! To si nemyslím. Věřím, že budu v pořádku. Myslím, že všichni budeme. Pár týdnů volna ti prospěje. Univerzita North Erie. Nováček roku 93, policejní oddělení v Buffalo. Co se děje? Běž domů. Ale tati... Řekl jsem to jasně, tak mazej! Tak, v rodině dodržujeme pár pravidel.
Seznámím tě s nimi. Jsou docela prostá. Ale prozatím je to jen otázka starosvětského kompromisu. Sníš vše, co ti dám. Nebudeš na nic sahat. Pokud ti to nedovolím, každý doplní svůj úkol. Že je to tak, Brittany? Cítím se skvěle, tati. No a co ty? Halo. Mluvím s tebou. Co si myslíš? Myslíš, že se nám to dnes povede? Co to děláš? Loren, broučku, poctíš nás? Vítka z lásky, vítka jsou zrozené. Správně, děti jsou zrozené z lásky. Vítka z lásky. Mami, když se Abby nevrátí, dostanu její dárky. Věci pak lépe proudí správným směrem. Nezapomněl jsem. Šťastné výročí, mami. Díky, tati. Hledáš něco většího? Čekám na schválení prohlídky u Darela. Nejsme tu teď zrovna oblíbeni. Jo. Napadlo mě, že bych to mohl dělat z domova. Shelley bude mít radost. Zavolám ti.
Sakra, ty se chceš nechat zastřelit? Kryju tě pro případ, že nějaký soused ohlásí vloupání a ty se budeš muset zpovídat Poldovi v uniformě. Vidíš to? Podívej se. Ten parchant bydlí naproti ulici, kde unesli Abby. Maren, co mi to píchnul? Neboj se. Bude ti fajn. A připraví tě to. Dává to všem holkám. Kolik jich už tu bylo? No, byla tu ta první. O ní tatínek pořád mluví. Pak já, Líza, Brittany, Sára, Amanda, Abby. Co se s nima stalo? Nebyly dobré maminky. Proto se tak bojí? Táta jí zachránil z feťáckého doupěte. Dal jí všechno a ona mu za to vůbec nic nedává. Tohle už je druhé. Brittany dostala spoustu šancí, ale tatínek s ní ztrácí trpělivost. Jak dlouho seš tu? Právě jsme měli třetí výročí. Jak jste se potkali? Byl to asi osud, aby. Jeden pitomec mě zrazil autem, zlomil mi obě nohy. Byla jsem pak v nemocnici, kde jsem potkala bratra Derela. Myslím, že jsem se mu líbila, protože mě pořád chodil navštěvovat. A jednoho dne, těsně před Vánocemi, přišli doktoři a tvářili se vážně. A řekli mi, že jsem těhotná. Večer jsem usnula. A když jsem se vzbudila, byla jsem tady. Vidíš, taťka mě zachránil. Před čím? Před rozpadlou rodinou, trdlo. Táta říká, že děvky jsou odporní a rozbíjejí rodiny. Tak nás odvádí z ulice, abychom je tvořili a ne ničili. Loren? Hm? Co se děje s těmi miminky? O tom nesmíme mluvit. Ukáže ti to, když budeš hodná. Zanedlouho budeš mít určitě taky. Vypni světlo. Běž a nech mě bejt. Podej mi sůl, nevím, co přesně to bylo. Možná už ji nikdy neuvidím a to poslední, co mi řekla, je zhasni. To je zlej sen. Měl bys jít domů. Vyspat se, jedeš už 2 dny v kuse. Nemůžu spát, krás. Co děláme? Co jsme viděli? Souvisí s Abby. Mýlíš se, Majku. Není jako ty dívky, co hledáme. Není. Není jako ta holka, co zmizela z mého rodného města. Která jednou šla ven a zmizela, jako by se vypařila. A víš proč? Nebyl nikdo, kdo by vyvěsil plakáty. Nebo kdo by klepal na dveře, prohledával v noci ulice. Když tehdy zmizela, jako by snad ani neexistovala, to ale není případ Abby. Ta má tebe. Shelly a mě. Má rodinu. Ať už je kdekoliv, není sama. To ti slibuju. Běž se vyspat. Ráno ti zavolám. Cesta je volná a můžete jet po 88. Hlášení provůz v západní oblasti 54762. Zavolali Stanley z Buffalo. Tady detektiv Mike Fletcher. Mám pár otázek ohledně Derela Kennedyho. Střílej! Jo, skvělá rána! Ten šel ven! Ten platí! Přijdej, tady! Teď ti to vrátím! Kluci, přijdejte mi! To myslíš sebe, jo? Musíš trochu hrát! No tak! Nemejždi!
Říkal, že chce... víčko. Od Santy. Víš, co to je? Už je pod stromkem. Fajn. Je to pravda to o prvních 48 hodinách? Shelly, Kelsey je v terénu. Všichni dělají maximum. Nejsou její otec. Přivedu ji domů. Tady neparkuj. No tak jeď. Mike Fletcher. Dejte si kafe, zavolám jí. Dobrý. Máte silný kafe? Ano. Jistě. Znáte chlápka, co tu pracuje, Daryla Kennedyho? Vy myslíte toho v kuchyni? Ne, ne. Silnej ošetřovatel. Aha. Mluvíte o velkým D? Jo, znám ho. Velký D. Chlap jeho velikosti tráví u jídla hodně času, nemám pravdu? Znáte ho? Ne, jen vím, že má rád moje smažené kuře, to je všechno. No, ale s ním všechno, co mu strčím pod nos. Už zase krvácím. Šéf mě zabije, promiňte, já... Ráno jsem se praštil hrozně do hlavy, když jsem měl otevřenou kapotu, no to... Ještě, že jsem lepší kuchař než mechanik, že ano. Detektive Fletchere? Aha. Omlouvám se za svůj včerejší výstup, byl jsem... Zkrátka jsem se neovládla. Chci se vás jen zeptat na Daryla. Bohužel s tím vám nepomůžu. Poslala jsem ho včera domů. A dnes ráno nedorazil do práce, ani nám nezavolal. To se mu nepodobá. Řeknu mu, že jste se stavili. Moment, prosím. Co by mohl dělat například s tímhle? To jste psal vy? Já? Ne. Ručím vám za to, že to nenapsal Daryl ani nikdo z mého personálu. Jak pak to víte? Potrpíme si na přesný zápis léku. Dobře? A toto je zkomoleno a lékařsky nepřesné. Na co ty věci jsou? Nutriční doplňky na podvýživu. Heparin je antikoagulant proti tromboze pro imobilní pacienty. FSH je zase lék na plodnost. Podává se injekčně. Počkej, nerozumím ti. Všechno tohle v nemocnici chybí už nejméně 3 roky. Od chvíle, kdy začal náš případ. Většina z toho prodlužuje život. Možná proto jsme nenašli těla. Myslíš, že Daryl je někde schovával? Tohle nenapsal Daryl. Je to rukopis někoho jiného. Myslím, že je to ještě někdo jiný. Co si myslíš?
Chceš znát můj názor? Myslím, že bys měl jít domů. Měl bys být se svou rodinou a srovnat si to v palici. To si myslím. Ale no tak! Jaký no tak? Máš tu informaci 12 hodin! Měl jsi to včera večer a nic si mi neřek? Ne, o tom nechtěl říct? Jak mi to asi pomůže najít, aby? Tohle nejsme my. Takový nejsme. Kouchni, Majku. Snažím se. A pracuju. Vyspi se. Věř mi, že aby najdu. Halo? Je to jen otázkou času. Jen musíme být chytrý. Můj táta nás hledá. Nás všechny, nebojte. Nikdo nás nehledá, ty trdlo. Ale jo, hledá. A tohle je totiž jeho případ. Viděla jsem vaše fotky u něj na zdi. Vím, že vás nikdy nepřestal hledat. Jasný? Přísahám vám, že moje rodina se nikdy... Žubu! Tohle je teď tvoje rodina. Ne. Prosím, tohle není rodina. To nesmíš říkat. Je pozdě. Myslela jsem, že jsme v tom společně. Ne? Ne. Chyba. Stoj! Řekla nám tajemství, tati. Jak nás opustí, že nás její otec bude hledat a najde nás. Ale to my nechcem, protože patříme k tobě. Je to pravda? Pravda, tati. Díky, dámy. Teď uvidíš, jak se tu věci mají. Znovu. Naučíš se to, zlato. Naučíš se, že tohle, jo, tohle je symbolem důvěry, loajality a oddanosti. Protože bez oddanosti jsme jen prach. Jseš nemocný. Nemocný. Musíme jí to vysvětlit znovu. Jedna z mých holek říkala, že v noci, kdy aby zmizela, se vracela z lékárny na Genesi. A borec ji chtěl narvat do auta. Do tmavého sedanu. Rozbila mu o hlavu láhev. Toho zdrželo a fofrem zmizela. Ani ji neznám. Dělá tady nahoře v bytě. Holky tu bojují skoro každou noc, takže to nemusí nic bejt. Ale je to lepší než drátem do voka. Smůla, kámo! Chceš něco? Hledám Emu. 200, pane. Třetí dveře na levu. Buď tu jako doma. Tohle je poprvý? Jo. Neboj, bude to fajn. To muselo bolet. Měl jsi vidět toho chlapíka. Vážně? Prala ses a praštil tě? No jo.
Bylo to dost děsivý. Škoda, že jsi tam nebyl, ty bys mu... namlátil za mě, že jo? Zabil bych ho. Jak vypadal ten chlap, co tě praštil? Nevím, šel na mě zezadu, takže jsem mu do ksichtu neviděla. Jen jsem ho slyšela. Jak mluvil? Jaký měl hlas? To nevím, jakoby ani nebyl odsud. Takže měl přízvuk? Jaký měl přízvuk? To je snad nějaký kvíz. Zněl jako vidlák, jasný, a smrděl jak nějaký stánek s hodogama. Po cibuli. Chceš vidět ještě něco? O co jde? Chceš vojet jeho nebo mě? Zpomal, chci tě víc poznat a jít na to pomalu. Takže pěkně zlehka? Já. Dobře, ale čas jsou peníze, pane. Ne. Nedělej to! Sakra! Promiň. No, tak díky. Teď jsem ho uložila. To čumíš, vypadni odsaď, než tě Jerome skope ze schodu. Musíš se mu oddat. Proto jsme tu my. A ostatní ne. Udělali jsme, co jsme museli. A dobré dívky odmění. Jednou týdně pozve jednu z nás nahoru na schůzku. S dobrým jídlem a s pěkně měkkou posteli. Občas vidíš dokonce i z okna. Nenamáhej se. Takhle nevydrží ani do konce týdne. Je to tak, princezno? Co odpovídám? Co jen to řekla? Co nějaký kolega? Proč? Roztrh se tam, pytel. Co? No jo. Takže není žádný spěch. Odpouštím ti. Povečeříš se mnou. Mrzí mě to, tati. Nechtěla jsem nic kazit. Slibuju, že už to neudělám. I mě to mrzí. Nerad dělám takovéhle věci. To nejsem já. Sníš tady konečně něco? Vem si. Věřím ti. Mluvila jsem právě s úřadem pro bafalskou dopravu a Derel Kennedy má rezervovanou letenku na 9:30, ale letiště zrušilo všechny lety kvůli té bouři. Pošlete hlídky do terminálu, pokud by se tam ukázal, a dejte policistu před jeho byt. Pokud Dobře. Ho najdete, volejte nejdřív mě. Jasně, chápu. Kde pak seš? Vidíš, zatímco budu jíst smažené kuře a pít víno, asi řeknu tátovi, že tě to vlastně nemrzí. A že jsi mi řekla, že ho nenávidíš a že nechceš být součástí rodiny. Nesmíš se dotýkat věcí! Ty seš fakt děsná! Prosím, nedělej to. Zabije tě. Těšilo mě. Co se to tu děje? Brittany! Zrovna ty? Ne, vím, jak to vypadá, ale tak to není. Ale vypadá to tak. Prosím, to ne! Já už budu hodná. Nedáváš mi na výběr. Prosím, nenuť mě k tomu! Tak, vlastně.
Dělej! Tak zalez do studny! Dej ty ruce pryč! Ne. Bože, přestaň! Prosím, pusti, to nemůžeš! Prosím, přestaň, nebo se utopí! Prosím, je těhotná! Proto zazvonila! Chtěla ti to říct a pustila si hudbu, protože byla šťastná! A jak to ví? No, my to poznáme! Prosím, tati, prosím, ona tam zemře! Loren, nelži mi. Je to pravda, tati. Bože! Rychle, tak co dýchá? Je v pořádku? Ano, jistě, zvládne to. Hodná holka, jen spolkla trochu vody, že jo, zlatíčko? Vyspí se z toho a bude zas fit. Musíš jen spinkat, maminko. Hodná holka. No to mě podrž. Zdá se, že to dokázal. Nemůžu tomu uvěřit. Takže si na řadě ty. Vyzvednu tě v 8. A to je pro ní, až se vzbudí. Tyhle věci nejsou nikdy jistý. Co mi jen uniká, Kels? Mám to před očima, tak proč to nevidím? A co ona? Viděla ho dobře? Dokázala by ho poznat? Ne, nedokázala. Sice ho praštila, ale neviděla mu do obličeje. Ale aspoň něco. Ještě že tak. A zranila ho. Myslíš, že je to on? Doufám, že jo. Stejná noc, 30 minut a 4 bloky od místa únosu. Musí to být on. Detektiv Volkrova. Pardon, seržante, zpomalte. Ztrácíte se mi, zavolám zpět. Co je, co se děje? Poslouchám vás. Hotel Bourbon, pokoj 233 a potvrdili vám, že je to on? Kdo? Budem tam za 20 minut. Co se sakra děje? Volali do několika letištních hotelů, v jednom se ubytoval 100-kilový černý chlápek a platil v hotovosti. Máme ho. Zpomal trochu, nikam nám nezdrhne. Všichni! Derele, otevřete! Tady Volkrová! Máme na vás zatykač! Jdem dovnitř! Derele? Tak vstaň! Kriste! Nemá puls. Kruci! Je to Demerol. Derele! Pošlete záchranku. Jedna, hotel Bourbon, druhé patro. Tři, čtyři, pět. Opovaž se umřít, Derele! Jedna, dva, tři, dělej! Čtyři, pět, jedna. Majku, volej! Tři, čtyři, pět. Majku?
Omlouvám se za zpoždění. Jaké překvapení. Moc ti to sluší. Zatím jsi ta nejkrásnější. Teď už tvrdě spí, tati, ale když byla vzhůru... Uvidíme, jestli i ty budeš jedno mít. Dobře? Připravená? Chtěl jsem, aby to poprvé bylo výjimečné. No přesně tak se cítím. Máš ráda kuře po kažunsku? Je to má specialita? Jižanské jídlo miluju. Tak jak to vypadá? Ano. No, víš, spousta lidí ti řekne, že je jen jeden způsob, jak připravit kuře. Ale k čertu s nimi. Jen tam spou koření. Vaření je jako život. No víš, děláš, co ti přijde přirozené. Víš, co ti myslím? Opijeme se dnes, tati? Páni, ty jsi mi ale divoška. Tady. Koukněte na to. Zatím to vypadá jako náhodné předávkování. Zkoumají to forenzní specialisté. Ať už se chystal kamkoliv, tak i s trofejemi. Jsou tu části těl. Ano, je tu i kniha výstřižků s kreditkami a fotkami. Není na tom dobře. Mike Fletcher. Detektive Fletcher, tady je Chelsea ze Stanlakes. Volal jste? Pardon? Ze Stanlakes v Buffalo. Ptal jste se na Darryla Kennedyho. Tak zkontrolovali jsme záznamy, ale bohužel tu nemáme vůbec nic. Není ani klient, ani zaměstnanec. Rozumím. Pardon, že nám to trvalo tak dlouho, ale pochopte, přes díku vzdání máme dost práce. Promiňte? Jako všechny cateringy. Nejrušnější část roku. Jste cateringová společnost? Ano, komerční catering. Kanceláře, podniky. Počkejte, děláte? I nemocnice. Jistě, i tam máme své lidi. Je v Sheehan Memorial, pak v Mercy, taky v okresní. Mám tě, ty jeden hajzle. Mám tě. Dostanu tě. Trusě. Pardon, pane, zavolám vám zpět. Co se děje, Majku? Viděl jsem ho. A mluvil jsem s ním. Měl i tu ránu na hlavě. Od zásahu láhve. Je z jihu, tak to řekla. A tvrdila, že smrdí jídlem. Tyhle léky nebyly pro Darryla. O čem to mluvíš? Nedává to smysl. Byly pro něj. Byli pro něj! Carl Anthony Jamal. Našel jsem toho šmejda. Co mám říct šéfovi, Majku? Je to na tobě. Jistě, zlato. Na rodinu. Okamžik. Haló?
Kafe, jsme na cestě do jeho domu. Carl Anthony Gemmo. Nevíme, jak jsou propojeni. Možná využíval Derela kvůli lékům. Netušíme. Ano, je se mnou. Ty nevděčná dětko! Ještě ne. Je moc brzy. Nejsem připravená. Dobře, nic dobrý, zvládneme to, budeš dobrá, jen musíš tlačit, a jasný? Od nehody necítím spodní polovinu těla, musíš ho vyříznout, jako to poslední. Mm-hmm.
Je tam někdo? Tak je tam někdo? Halo? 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 Tati! Tati, abyš to teď... Aby... Bože, tati, věděla jsem to. Tati, komu? Tati, má na krku klíč, dobře? Tak slyšíš mě, tati, má na krku klíč. Prosím, pospěš si, jsou tu ještě další dvě holky a nutně potřebuju do nemocnice. Neboj, to zvládnem. Jsem tu. Dostanu tě ven. Jen chvíli vydrž. Jdu pro klíč a vrátím se. Kelsey tu zůstane. Pokud sem přijde někdo jiný, zabij ho. Majku? V pohodě? Aha. Majku. Girls? Postarali bychom se ti o ní. Jako by byla jednou z našich. Ale teď mi nedáváš na výběr. Co mi jen uniká, Kels? Mám to před očima, tak proč to nevidím? Pro boha, je to Majkova dcera. Měl jsem za to, že je to jen další holka. Není to jen tak nějaká další holka. Mám postupovat jako obvykle. No, prostě dělej, co máš. Šéfe, jsme na cestě do jeho domu. Karl Anthony Gemmo. Je smutný, že je jí 30 let a nemůže mít děti, ale navíc jí bereš společenský život? Dáš mi seznam značek ze včerejška? Mám dobrou zprávu. Co je to za parchanta? Má přístup k databázi aut? Co ještě ví? Já byla ta, co chtěla dělat na tom případu. Je to ještě někdo jiný. Ztrácíte se, zavolám zpět. Volejte nejdřív mě. Není jako ta holka, co zmizela z mého rodného města. Která jednou šla ven a zmizela, jako by se vypařila.
Pojď sem, koti. Tady ji máme. Tady. No a první. Ahoj. Chceš svést? Kam jedeš? Kamkoliv. Tak pojď. Kéž bych ti mohla sama jedno dát. Aspoň to jedno. Já vím. Ale svůj úkol si zvládla. Byli jsme v bezpečí. Cítili jsme se chráněni. A to rodiny dělají. Tak buď silná, kotě. Bude z tebe fajn. Fajn máma. Kotě? Měl bys být hrdý, Majku. Udělal jsi pro záchranu, aby všechno. Stejně tak musím zachránit ty svý. Seš na tom stejně jako ty ostatní dívky. Kelsey, seš oběť. Aha. On už tě nevlastní. Táta mi ukázal cestu. Nejsem oběť. Ale matka. Tak kde je můj táta? Nikdo ani hnout! Odhoďte zbraň! To je dobrý, jsem z bafalské policie, to já volala. Přiveďte záchranáře. Nejspíš srdeční zástava, potřebujeme defibrilátor. Pojďte mi pomoct! Ztratila hodně krve. Připravte se na sále. Běžte dozadu! Do 15 minut jsme u vás. Potvrzuju, lékaři jsou v pohotovosti. Co to k čertu je? Továrna na děti. A kde ty děti jsou? Podívejte se nahoru, dolů, doleva, dopředu. Jsme fajn. Na vás připraveni. Než dorazí lidi z traumatologie, kde byste něco potřebovala, dejte mi vědět. Očekáváme vás. Jimmy, podej sem ještě jednu deku.
Volali jste se Fletcherovým, zanechte vzkaz. Ahoj, to jsem já. Chci se vám omluvit, že jsem nebyla na pohřbu. Prostě jsem nemohla. Mike byl můj partner. Má odpovědnost a taky můj kamarád. Všechno mě to moc mrzí. Aby táta věděl, že seš těhotná a měl z toho velkou radost. Nejspíš seš teď k smrti vyděšená. Ale až budeš máma, přinese ti to víc radosti, než si myslíš. Mám vás ráda. Kdo se to vzbudil? Ahoj, vítejte doma. Vítejte doma, broučci. Ahoj. Paní Hamiltonová, už jste tu. Vítejte v našem malém ráji. Tak jsme to zvládli. Pane bože, ta je rozkošná. Nepochybně se vám tu bude líbit. Dobré školy, poklidné okolí, skvělé místo pro mladou rodinu. Ano, to zní přesně jako to, co hledáme. Tak jen pojďte dál, provedu vás a vše vám tady ukážu. Čím chcete začít? Co, třeba jeslemi? Dobře. Za chviličku jsme u vás. Oh, jistě. Nejspíš seš teď k smrti vyděšená, ale až budeš máma, přinese ti to víc radosti, než si myslíš. Mám vás ráda. Nejspíš seš teď... Mám vás ráda. V českém znění Aleš Procházka, Tereza Bebarová, Josef Pejchal, Aneška Sajcová, Šárka Vondrová, Bohdan Tůma, Robin Pařík, Pavel Šrom, Oto Rošecký, Jana Striková, Vladimír Kudla, Petra Hobzová, Anna Suchánková, Klára Jandová, Šarlota Doubravová, Tereza Chudobová, Matěj Havelka, Radka Stupková a další. Překlad Jan Feldstein. Zvuk Daniel Němec. Produkce Tereza Hužvicová, Leo Šlanči. Vedoucí výroby Kateřina Malá. Vedoucí dramaturg Daniel Košťál. Šéfproducent Jaroslav Richter. Dialogy a režie Vojtěch Hájek. Ve studiu Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group, vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným, 2017.